Čau, čau, zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u dalšího dílu z Vovka, z naší série Hunter Story. Vítám vás ze serveru Ice Love Ice Online a jsme u 45. dílu. Doufám, že to říkám správně, jsem si nebyl jistý, je to přesně díl a já s dovolením se ještě pohrabu v nastavení, protože mě tady docela seré, tady ty extra bary si dám všechny lace, protože já jsem si přeinstaloval viny a já to Vovko mám jakoby prostě přetažený jenom, ale snad to bude fakat, neskoušel jsem to ještě, ale snad jo, na tom plíčku jsem to ještě neskoušel. Tady se můžete kouknout, že jsem v DFku Dungeon Finderu, můžeme to tam nechat, je to jedno, ale jsme tam stejně jenom nějaký tank, takže je to úplně jedno. No a minulý díl teda skončil poněkud, už se nikdo po mně jde, skončil poněkud zajímavě ten minulý díl. A to z prostého důvodu, protože jsem neměl místo na disku, si myslím. Já už se nepamatuju přesně, proč to bylo, ale bylo to asi proto, jsem neměl místo na disku. A tím pádem jsem... Co jsem tím pádem? No prostě kvůli tomu jsem nemohl dál natáčet, že jo, to zní docela logicky. Sorry, že teďka budu se s tím... Jo, dobrý, takže také je to pohodička. A už si vůbec nepamatuju, co jsme dělali. Profese nemáme. Nebo vůbec si nepamatuju ty questíky, jaký jsme dělali. Jsme v Eastern Blackwell. Já se musím jen tak, ježiš velká mapa. Já se musím jen tak trošičku zorientovat, kdybyste mi chviličku dali. Protože já jsem takový si to vůl, že jsem se to nepřipravil to video, tak bude to aspoň taková moje improvizace dneska. Máme sbírat tady ty lepky, nějaký šundibály a nějakou book, tu myslím, že jsem se snažil najít a nešlo to, ne? Takže spíš půjdu směrem sem zabít nějaké gundibály. Jo, a teď jsem si všiml, že nemám ani mounta, takže já si musím na mounta, ty vole. Ty vole, tak. A můžeme se na to vrhnout. Teďka jste si asi jistě všimli, že dlouho nebyly videa a taky jsem mluvil o tom, že nemám game time. Bylo o tom i video, jestli jste viděli, třeba ho na YouTube ani nedám, co já zase vím. A jsem vždycky takový, že to tam buď dám nebo ne na to YouTube. A ještě s dovolením bych se koukal do nastavení, jestli na ta... Mám volume, dobrý. Má to volume. Takže prostě to celkově je takový zajímavý, no, to je to moje natáčení. Tak kde mám peta zase? Call pet. Já mám jako peta, mi řekni. Může někdo říct, já mám peta. Shit. Ty jo. Tak se tomu říká disengage. To byla disengage, viděli jste to? Úplně OP pro. Tak, tady si mám brát nějaké ty lepky. Ale hlavní je, že já nevím, kde zase mám kolpet. Kde mám kolpet? To jsem vážně takový retard. Kolpet. Já to mám General Macross. Mně zmizely makra, děláte si prdel. Mně zmizely makra. LOL. Tohle je dobrý makro. Congratulations. Takže dobrý, já nemám makra, no. Tak to je taky dobrý, to je taky dobrý začátek. Tak vidím, dneska to bude hodně dobrá parádička. Když někdo venku řve. Držu by. Dáme si třeba toto. No to je jedno. Jasně, tak a konečně už se na to můžeme brhnout. Snad vás dneska nudím. Ale já jsem si řekl, že zase bych měl po dlouhý době natočit videjko. Protože už videjko dlouho nebyly. A hlavně já teď jsem měl období, že mě vůbec nebavilo Vovko, to jste si asi všimli. Vůbec jsem nehrál o fík. A... Fríčko, tak to už vůbec ne, že jo, jako když nehrou o fík, tak bych hrál fríčko. A teďka jsem se zase rozhodl, že tu expující sérii tady na tom ISu bych mohl ještě zahrát chvilku. Taky mě napadlo pak, kdybyste někdo chtěli, tak určitě na Twinstar, kdybyste chtěli, bych mohl jít. S Hunterem bychom taky někdy mohli dotočit tu naši superovou sérii. Ale to těžko říct. Protože bagr.
Tak, já se kouknu, co to je za quest. The Corpse Beats, tak se koukneme. Kouknu se. The Corpse Beats. Tady. Beast Strash, já jsem byl tady. Ne Beats, ty vole. Destroy the Hulk by placing 3 or more Argent Light Wells next to them. Aha. Takže mám brát nějaký Argent Light Wells, jestli tak správně chápu. A ty Argent Light Wells vemu jako... Jako kde? Třeba. Musíme sbírat nějaký Argent. Něco, sračky. Ale nevím, kde to máme jako vzít podle ní. Taky logika level. No to je jedno. To je jedno. Jo, ale já fakt nevím, kde to mám brát. Nevím vážně, kde to mám brát. Jo, tady se lootuje po jednom, já jsem zvyklý už z toho ofy. Ty vole, co s tím mám dělat, mě řekni, to je pro boha. Pro boha, pro boha, pro boha, pro boha. Ty jo, už jsem vyšel z formy, ty jo, vůbec nevím, nevím, co mám říkat tak nějak v tom videu. Jo, tady mám sbírat tadyhle ty. Ne, tohle mám sbírat, no, výborně. Inventář je plnej, to je fakt problém a tak. Argent Lightwell, aha. Aha, tak možná vím, čem ten quest už byl špatný. Vždycky tohle vyhodím, to mě nezajímá. Tak, Argent Lightwell, pojď sem. Tak. Zkusíme teda, kde je ta mrtvola jeho. To oni se tu respawnuli, to ne, jen to ne. Jak jsem říkal. Tak, teďka mám takovou chvilku, že mě Vovko vůbec nebaví. Co to dělá? Takže prostě jenom natáčím, abych natáčel. Jo, co to dělá, proboha? To je ten ice, jo. Ale už to jde, už to je destroje. Lol. Lol. Bylo by dobrý, kdyby mi to započítalo třeba jako... víc těch kilo, abych to nemusel dělat tak... vůl milionkrát. Ježiši, to vlastně ne. A co mě teďka docela začalo bavit za hru, když mě nebaví Vovko, tak mě začal zase bavit Hearthstone. A myslím si, že bych ho mohl aj točit. Ono teda, ní žádný extra ohlasy na to nikdy nebyly. A to mě vůbec nevadí. To mě vůbec nevadí. Protože některý z vás to určitě baví. Tak, máme další Lightwellu. A zase tady bude chvilku destrojovat, jo, už je to hotový, takže já valím. A ještě posledního borca. Ještě posledního borca. Tohle už jsme měli, že jo? Ještě sem třeba půjdeme. Nebo sem. Ten. Já jsem velký boss, já to můžu nabrat. Na tom vodku je třeba dobrý, že když jste paladin, tak prostě tam všecko klívnete a jste prostě psych. Ale tady je to takový zdlouhavý, to expedí, no. Dám nějakou trapu na Erku. Trapa, pojď. Trapa for the win. Tak. A poslední Lightwellu. Tak já radši počkám, až se nám to splní. Tak, pěkně. Já vůbec nechápu logiku tohohle questu, ale jako... why not? Třeba jsem na to moc blbej, tak výborně.
Výborně, to bychom měli a teďko máme sbírat nějaký rockberry. Takže půjdeme na to. Sbírám, ježišmarja. Ježišmarja. Taky jsem měl takovej hodně zajímavý nápad. A to, jestli jste zvědaví a zajímá vás, tak vám to milé rád řeknu. A to možná bude pozitivní zpráva i pro vás. Protože jsem měl nápad nějak tento kanál trošku, jak to říct, oživit, to je to správné slovo. Chtěl bych tento kanál nějakým způsobem oživit a to mě napadlo právě z ICE, že mi to napadlo fakt brzo, ale právě tady z ICE točit PvP. Kdyby to byly takový ty PvP, jako znáte klasicky, jak jsem dělal třeba tu 160, to vždycky hejtovalo. Takový ty klasický PvP videa, prostě nevím, jak se tomu přesně říká, že PvP movie jsem to nazval. Video prostě, který má, není moc dlouhý a není tam něho mluvený komentář, jo. A prostě je to s hudbou a killů tam, jsou tam nejlepší záběry z killů, nebo případě nějaký třeba statistiky, třeba z BGs a takhle. Nebo pak bych mohl dělat komentovaný, že jo, backgroundy. Ale to si myslím, že by mě moc nešlo. Protože já při tom WoWku se moc jako neumím ani soustředit, bych pravdu řekl, když jsem třeba BG nebo takhle. Takže tam bych se docela bál toho rizika. Toho rizika, že ty videa budou nuda. Bych to radši udělal, jak jsem říkal, s tím, s tou hudbou. Ale rozhodně bych chtěl nějak to oživit a hlavně problém by byl v tom, že kdybych to takhle začal natáčet, že jo, tak ono se to nezdá lidi, ale zabere to strašného času, volného času, mýho volného času. A nevím, jestli by to bylo úplně tak oceňovaný, jo. Takže se to ještě nechám projít hlavou, ale zase aspoň by to mohlo oživit ten kanál, přilákat zase nějakých víc nějakých fanoušků určitých. A zároveň bych se tak nějak procvičil v tom PvP skillu. Ještě teda, když žádný vím, že nemám. Kde jsem to měl? Tady jsem to měl kouzlo. Tak. No jo. Takže záleží na vás. Na vás, co vy mi na to tak nějak řeknete. Ale myslím si, že je to dost dobrý nápad, jako tohleto napad. Tohle ten nápad si myslím, že je dobrý nápad. A jejda, inventář je plný. Ne, fakt se nezadnešil, se dneska za ten let's play, já bych ho nejradši ani nevydal, jo. Fakt vím, že teďkon je to úplně na hovno a je to mega nudný, že nic tady prostě pořádného neříkám dneska. Nevím, proč jsem nějak mimo, protože jsem měl celý den docela jako pohodovou náladu. Pohodovou. A teďkon prostě jsem úplně jako mimo, když já nevím proč. Prostě to štve, nejradši bych ten let's play nevydal, ale jelikož musí být na kanále celé expení, tak a dlouho nebylo video, tak si myslím, že bychle to mohli krásně takhle v 30 minutách ty stopky ukončit. Myslím, že pro dnešní nudu by to bylo až dost, že nemá cenu se tady s tím víc štvát. V příštím díle bychom už mohli udělat konečně level 45, to zase trošku dál posunou v tom expení a rozhodně naplánuje zase nějaký to oživení toho kanálu. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo a že že po případě byste mohli napsat, co by se vám líbilo, třeba jak tenhle kanál oživit, ono za stolik možností není. Takže jo, pro dnešek to úplně všechno, jestli se vám video líbilo, tak like, komentář, odběr a to je prostě takový ty klasický keci, co se vždycky říkají. A teď už se vážně mějte, takže čau.